Ať už Fortnite hrajete nebo ne, tak současná kauza Apple a Google versus Epic Games by vás rozhodně měla zajímat, protože její výsledek může ovlivnit to, jakým způsobem stahujeme aplikace do telefonu, nebo to, jak vůbec funguje Apple App Store. A protože ještě před zveřejněním tohoto videa se v kauze objevilo pár nových poznatků, tak jsem se rozhodl některé detaily dotočit, tak se prosím nelekejte toho, že mám na sobě jiné tričko. A za mnou je televize. Pojďme si shrnout fakta. Epic obešel jak Apple, tak Google, to je jasná věc. Udělal to tak, že pomocí in-game aktualizace, která tedy neprochází schvalovacím procesem Apple a Google, nabídl novou možnost koupit si herní měnu, za kterou si pak ve hře kupujete oblečení a podobné ptákoviny, skrz vlastní platební bránu. To znamená takovou, která neprochází třeba právě přes Apple, takže z ní Apple nemá o něch 30%. A 30% to je důležitá číslovka, kterou dnes v tomto videu ještě několikrát uslyšíme. 30% to je taky částka, kterou si bere Google, takže v tomto ohledu jsou na tom s Applem zcela na stejno. Když se tak hráči rozhodli dokoupit si nějakou herní měnu, tak viděli novou možnost zaplatit přímo Epicu a dostali na to slevu 20%, s čímž vlastně Epic tak trochu ukazoval, že pokud použijete platbu přes Apple, tak je tam jakási daň, tak bychom tomu teoreticky mohli říkat, protože svým způsobem to daň Apple je. Ovšem, pokud jste někdy zakopli o téma vydávání aplikací na Android a hlavně iOS, tak víte, že přesně takovýto postup je v rozporu s pravidly Apple i Google. To znamená, Apple udělal v podstatě jedinou věc, kterou udělat mohl, a to stáhl Fortnite ze svého obchodu a několik hodin na to to samé udělal i Google. Ovšem v tomto videu uvidíme, že ta situace pro Apple i Google, přestože se tváří velmi podobně, je v mnoha ohledech jiná. Epic na tuto situaci zareagoval dvěma způsoby, jednak velmi dobře připravenou marketingovou kampaní, která přirovnávala Apple k IBM. Stejně jako si Apple dobíral IBM ve své reklamě 1984, tak to samé dělá nyní Epic a tvrdí, že právě Apple se nyní dostal do pozice té ohromné, totalitní, řekněme, společnosti, proti které kdysi sám bojoval, a nyní máme bojovat proti Apple. No a samozřejmě následovala i připravená žaloba v Americe, jak na Google, tak na Apple. Rád bych zmínil jednu poměrně důležitou věc. Epic přímo v té žalobě uvádí, že mu nejde o finanční kompenzaci za nějaké ušlé ztráty, protože byl vyřazen z obchodu, ani mu nejde o to získat výjimku. To znamená, Epic se skutečně snaží změnit ten systém fungování obchodu s aplikacemi pro všechny vývojáře, samozřejmě včetně sebe. To znamená, nemůžeme říct, že by v tom Epic neměl finanční zájem. Pokud Epic platí 30% nebo neplatí 30% Apple, tak je to velká věc a jelikož Fortnite je v tuhle chvíli pravděpodobně nejvíce vydělávající hra vůbec, tak 30% Apple je pro něj důležitá část, které on se samozřejmě snaží zbavit. Takže ano, Epic v tom má finanční zájem, ale tahle žaloba vlastně přesahuje ještě mnohem dál. V Kalifornii taky padlo první soudní rozhodnutí, které sice nepředznamenává, jak tento spor dopadne, ale v tuto chvíli je pro nás poměrně důležité. Týká se dvou věcí. Apple nemusí vracet Fortnite do obchodu. Na druhou stranu ale Apple nesmí zrušit vývojářské účty Epicu tak, že by nemohl vyvíjet svůj herní Unreal Engine, na což by doplatila celá řada dalších menších vývojářů, i těch větších, například i Microsoft, kteří tento herní engine na iOS využívají. Takže tato silná vyjednávací pozice Apple, kdy jako rukojmí držel vývojáře používající Unreal, je nyní pryč. Máme tu tedy základní problém. Pokud chcete mít aplikaci dostupnou na iOS, to znamená iPhonech, iPadech a tak dále, tak musí být distribuována skrz App Store. To znamená i všechny platby, ať už přímo za tu aplikaci, anebo potom platby v aplikaci, kdy si budete dokupovat nějaké další věci, musí procházet přes Apple, přes App Store. Tohle se samozřejmě Epicu nelíbí. Nelíbí se to i spoustě dalším vývojářům, jak můžete zjistit z některých reakcí třeba na Twitteru. A viděli jsme podobné případy i v minulosti. A nelíbí se jim hlavně to, že si Apple za tyto transakce říká 30%.
30% se může jevit jako malá částka v porovnání s tím, kdy jste dříve prodávali hru v kamenném obchodě nebo obecně, když cokoliv prodáváte v kamenném obchodě. Ale ono se to nedá úplně porovnávat, protože v jednom případě platíte místo na serveru, které samozřejmě není zadarmo, takže nějaký poplatek tam určitě dává smysl. A na druhé straně máte kamenný obchod, kde máte nějakou plochu, tu platíte, máte skladování, zaměstnance, platíte logistiku a tak dále. 30% je i poměrně standardní částka, co se týče softwaru obecně. Když si koupíte hru na Steamu, tak Steam z ní pravděpodobně dostane 30%, i když to se i postupně mění a někteří menší vývojáři se dostanou třeba na 20% poplatek. To samé Android se svým Play Storem a App Store. Kdyby nás zajímalo, kolik si Epic představuje, že by měl platit, tak to pravděpodobně bude 12%, protože možná víte, že na počítačích má Epic svůj vlastní obchod, který se snaží konkurovat se Steamem a přetahuje do něj vývojáře právě i díky tomu, že jeho poplatek je 12%. Takže samozřejmě v tomto sporu jde především o peníze, ale je potřeba se podívat i do širší perspektivy a je potřeba se podívat na to, jak App Store a schvalování aplikací v něm, nebo i aktualizací, funguje a jestli je ten systém nastavený správně, jestli je nastavený přístupně pro všechny a jestli skutečně neplatí to, že když je App Store Apple, tak si tam může dělat, co chce. A tady právě přichází jeden velký rozdíl mezi App Storem a Google Play Storem. Google Play Store je pouze jedním z několika obchodů na Androidu. Vy si můžete stáhnout aplikace ze Samsung Store, pokud máte Galaxy telefon, můžete si stáhnout aplikace z Huawei Store a těch obchodů je více, anebo si můžete aplikace stáhnout přímo od vývojářů z jejich stránek a podobně, což je případ i Epiku, který se snažil distribuovat svou hru Fortnite mimo Play Store, aby mu nemusel platit právě o něch 30%. Víme, že později se do obchodu přidal, protože naučit uživatele, že se dají aplikace stahovat někde jinde než na Google Play je těžké a přestože nyní musí platit 30%, tak přicházel o spoustu zisku, takže nakonec se v tomto směru podvol. Ale ta možnost stáhnout si aplikaci v jiném obchodě anebo přímo z webu existuje. A tady právě je ta druhá strana, kdy na App Store nic takového není. Není možné doinstalovat si aplikaci z webu, není možné si ji jakkoliv stáhnout a neexistují žádné další obchody. A dokonce Apple silně bojuje proti čemukoliv, co jakýkoliv obchod připomíná. Spousta vývojářů, i velkých, třeba Steamu se to týkalo, měli problém s tím, když jejich aplikace připomínaly obchod. To znamená, vy jste si v jedné aplikaci mohli koupit přístup k dalším, třeba menším hrám a tak dále. To je zase něco, co porušuje pravidla Apple, protože ten žádné jiné obchody nepřipouští a jednoduše vás zakázal. Takže pokud chcete vydat aplikaci na iPhone, tak existuje jediná možná cesta, App Store, který má absolutní monopol. A jak už to s monopoly bývá, ty bývají často problematické. Na veřejnost se dostal dopis, který Tim Sweeney, ředitel Epicu, poslal Apple, ve kterém zmiňuje, že by Epic měl zájem na tom založit vlastní obchod s hrami pod platformou iOS. Obchod, který by byl dostupný přes App Store. V tom dopise zároveň zmiňuje, že si uvědomuje, že to je porušení pravidel, které by Apple musel změnit a do té doby, než by ta pravidla změnil, tak by pravděpodobně Epic musel dostat výjimku. Apple na tuto výzvu samozřejmě nijak nereagoval. Zároveň se nabízí otázka, zda pokud Epic nechce platit 30% Apple a nechce se podvolovat jejich podmínkám na App Store, jestli by tam prostě neměl být a svou hru na iOS distribuovat vůbec neměl. A i to právě souvisí s něčím, co se bude dotýkat monopolu. Může si vývojář největší, nejvíce vydělávající hry na světě dovolit nevydat svou hru pro iPhony, pro iPady? Kdo by na tom tratil? Především hráči, kteří tam ty hry hrát chtějí. App Store je obří obchod, který je plný aplikací. iPhony a iPady jsou dnes v podstatě chápány i jako herní zařízení. A pokud vývojáři chtějí být v mobilním světě, tak musí nutně být na iPadu a na iPhoneu. To znamená, pro Epic není moc možnost se na App Store vykašlat a vůbec tam svoji aplikaci nevydávat. On tam potřebuje být. On prostě ví, že na iPhonech potřebuje z existenčních důvodů být dostupný a zároveň to je dobré i pro hráče Fortnite. I invited Aquaman. He said yes. So I said, can you wear a shirt? He said no. Vlastně když se i začnete pohybovat v nějaké komunitě vydavatelů a vývojářů, tak zjistíte, že ten proces vydávání aplikací na App Store není jasně daný, ty podmínky nejsou vždy
krystalicky čisté, abyste vždy věděli, jestli vaše aplikace projde nebo ne. A to mě přivádí k tomu širšímu problému, že App Store je poměrně uzavřený. A podmínky vydávání aplikací nejsou vždy jasné, přestože se nám Apple snaží tvrdit pravý opak. Stejně tak Google samozřejmě. I když vývojáři dodrží všechny podmínky, které jsou v obchodu dané, tak není zcela jasné, že jejich aplikace projde schvalovacím procesem. A to se vlastně může stát nejenom, když tu aplikaci prvně vydáváte, ale i následně při nějaké zaktualizaci, což se v minulosti stalo. Můžeme si připomenout případ, kdy Apple z ničeho nic zakázal distribuování jednoho e-mailového klienta. A těch příkladů na developerských fórech najdete mnohem víc. Mnohdy je ta jediná větička, kterou Apple pošle, že aplikace není dostatečně přínosná pro jeho zákazníky. A co s tím máte dělat? Například i WordPress, který má na iOS aplikaci. Ta už delší dobu nebyla aktualizovaná a bylo to z toho důvodu, že aktualizace Apple zakázal. Uvnitř aplikace nejsou žádné nákupy, přestože na webu WordPressu si můžete kupovat různé plány s doménami a tak podobně. A Apple požadoval, aby tyto transakce byly zahrnuty i v aplikaci, jinak aktualizaci nepovolí. A je velmi pravděpodobné, že podobných případů nyní uslyšíme více, a to právě díky tomu, že se tento velký spor otevřel a budou se do něj přidávat další, menší, kteří by sami proti Apple pravděpodobně příliš nezmohli. Je tedy velmi zajímavé sledovat, jak jedna z nejhodnotnějších technologických firem na světě vydírá malé vývojáře a chce po nich podnikat kroky, které oni sami nechtějí, a to jenom proto, aby z nich mohla vyloudit 30% na nějakých malinkých transakcích, které na svém účtu pravděpodobně ani nepozná. Na Androidu můžete aplikaci vydat v jiných obchodech, vydat ji jako APKčko ke stažení a dá se to, i když to není úplně praktické, ale dá se to obejít. Ale na Apple tuhle možnost nemáte a nemáte možnost ani nějakého dovolání. Potřebujete vytvořit mediální humbuk a to je skutečně jediná cesta, jakou se kdy vývojářům povedlo zvrátit rozhodnutí Apple. Taky se můžeme ptát, nakolik už je vydávání aplikací na telefonech něco, čemu by se dalo říci třeba obecný zájem. Něco, co by mělo být regulováno společností, něco, na čem bychom se měli všichni dohodnout, jak by to mělo fungovat. Asi vám přijde v pořádku, když město nebo stát reguluje taxislužby, aby neokrádali cizince, abyste v obchodě zaplatili stejnou částku, když jste cizinec nebo místní a tak podobně. Taky byste mohli říci, je to můj soukromý biznis a můžu si dělat, co chci. Kdo s tím nesouhlasí, tak ať se mnou nejede. Jenže ve světě to tak úplně nefunguje a ten technologický svět se to asi brzo taky naučí. Apple i Google dokola opakují, že podmínky jsou nastaveny pro všechny stejně, to znamená, jsou spravedlivé. Ale na co tady Epic poukazuje je, že to, že ty podmínky jsou stejné pro všechny, ještě neznamená, že jsou spravedlivé. Navíc, jak se ukazuje, tak podmínky pro všechny stejné nejsou. Apple například tvrdí, že těch 30% a i další věci jsou vždy pro všechny vývojáře dané. No ale my třeba víme, že Amazon byl schopný si u Apple vyjednat výjimku, a to i právě proto, jakou sílu za sebou má. Když už se tady bavíme o tom, jak obchody na mobilech fungují, nebo spíš nefungují občas, tak bych rád vyzdvihl ještě jedno téma, které se nyní taky začalo řešit. Microsoft připravuje službu xCloud, což znamená, že vy budete moci hrát na počítačích, na telefonech s Androidem, přes internet hrát Xboxové hry. Zpravidla jenom připojíte ovladač a když máte dostatečně silné internetové připojení, tak můžete hrát přes cloud. To není žádná nová technologie, podobnou věc jsme viděli třeba od Nvidia, GeForce Now se to jmenuje. Google Stadia, vlastně stejná služba. No a nyní se začalo řešit, jak to, že xCloud od Microsoftu nebude dostupný na iPhone. To znamená, když budete chtít hrát tyto Xboxové hry přes telefon, tak musíte přes Android. Když se nad tím zamyslíte, tak si schválně zkuste vyhledat v App Store Google Stadia nebo GeForce Now. Není to o tom, že tyto společnosti by nechtěly s Applem spolupracovat, oni se o to snažili, ale zase podmínky nastavené Applem znemožnily těmto aplikacím, aby byly dostupné v App Store. A jiný způsob distribuování aplikací než v App Store na iPhonech samozřejmě není možný. Takže Microsoft, Google, Nvidia mají v tomto ohledu smůlu. A zase, co je tady hlavním problémem? Apple se odvolává na to, že pokud byste měli xCloud na iPhonech, tak to znamená, že budete moci hrát hry skrz nějakou aplikaci od Microsoftu, hry, které Apple neschválil, a tudíž vám nemůže zaručit, že budou dostatečně kvalitní, že budou nezávadné a tak dále. To na první pohled zní docela logicky.
Na druhou stranu, máte pocit, že by Apple kontroloval všechny filmy vydané na Netflixu? Že by schvaloval všechny písničky vydané na Spotify a podobných službách? Ne. Microsoft se i proti tomuto vyjádření bránil s tím, že vlastně všechny hry vydávané na Xboxu a dostupné přes službu xCloud prochází velmi přísnými kontrolami a velmi přísnými schvalovacími procesy od nezávislých společností, jako jsou PEGI nebo ESRB, který udělují známky, které v podstatě říkají, od kolika let je hra přístupná. PEGI 18. No a samozřejmě se nabízí otázka, jestli tím hlavním důvodem, proč tyto služby Apple nechce pustit do svého ekosystému, není to, že jelikož jsou na bázi předplatného, které s velkou pravděpodobností získáte jinde, než přes ten iPhone, třeba na svém Xboxu a tak dále, tak jestli by tím Apple nepřicházel o finance. Nechci toto video už dále prodlužovat, proto se se mnou pojďte nyní zamyslet nad tím, kdo na celé situaci nejvíc ztratí. Je to Epic, je to Google, je to Apple? Ve skutečnosti si myslím, že to budou hlavně uživatelé. A řekl bych, že víc uživatelé iPhoneu a iPadu, protože nemají jinou možnost, jak si Fortnite stáhnout a zahrát na rozdíl od uživatelů s Androidem. A pojďte se mnou tady nakonec zamyslet nad tím, jestli skutečně platí, že si Apple, když je to jeho platforma, na ní může dělat, co se mu zlíbí. A jestli by ty podmínky vydávání aplikací a aktualizací neměly být mnohem benevolentnější. Apple tvrdí, že své uživatele chrání, ale je otázka, jestli je spíše o něco neochuzuje, co by na jiných platformách měly dostupné. No a přeci jenom, když si teď půjdete koupit nový iPhone do některého z našich e-shopů, tak se vás to na konci zeptá, jakým způsobem chcete zaplatit. A vy sami si zvolíte, těch možností máte většinou spoustu. A mně to připadá správné. A je otázka, jestli je to jenom nějaký můj nostalgický pocit, a nebo naopak, to je něco, k čemu bychom zase měli směřovat, něco, od čeho jsme se teďka na nějakou dobu vzdáleli. Díky za pozornost. Určitě nám dejte vědět do komentářů, co si o této kauze myslíte vy. Ale mějte prosím na paměti, že určitě není tak jednoduchá.